co v poušti zmizel. To je pěkná svízel, být v poušti sám. No, a jsem asi řídí. To je asi moc dlouho tady. Nevydržím bez vody. Budu jíst škorpiony a pít moč. Musím se zorientovat, kde je východ, západ, sever a jih podle slunka. A tady vidím nějaké stopy. Co by to mohlo být k jídlu. A to jde asi 10 dole. To šlo nějaký pták. To asi neulovím. Takže se mi chce chcát. A fenek tu ani není. Ještě jakýsi kopec. Aspoň bych viděl, kde je ten. Parkujeme ten náš autobus. Ale tam je jakási oáza a cesta. Tak po té cestě bych mohl dojít do nějaké civilizace, do nějakého města.